Dobrý, hrali jsme. Dole. Třetí win po sobě. Dobrý, nebaví mě to už. Snipe, jo, pozor, snipe. Nebaví. Mám. Tě to mega moc. Ne, nebaví mě to. Já vím, že ti to baví. Vyskoč. Play of the game. Já jsem play of the game! Kamo, ty vole, ty vyřeváš, kdybys byl play of the game jednou za rok. No to je pravda, že ty seš. Čak to je jak ve Valorantu play of the game. Víču, tady jsme prdali. Oni nás zprve úplně totálně. Ty máš ten moment? Mám, jo. Wow, zmerdá. Yes! Nejlepší! Jo, to bylo jako dobrý, to musím možná. Teď jsme zachránil, že tady jsme to dobře, tady jsme to dobře, teď já. Boom. Easy. Oh, Vyskoč. Play of the game. Já jsem play of the game! Kamo, ty vole, ty vyřeváš, že kdybys byl play of the game jednou za rok. No to je pravda, že ty seš. Čak to je jak ve Valorantu play of the game. Víču, tady jsme prdali, oni nás zprve úplně totálně. Ty máš ten moment?